Ale tak takhle jako na to turecké plátno, jestli by se učala, jestli vnímáš, co jsou se s tím. Já vnímám, že to plátno nese na sobě orchestrky Ježíše Krista. Mě o to přesvědčilo video, na kterém umělec se snažil jednak vždy jsem tam vnímala tu Kristovu energii. No. Tam by si člověk řekl, když k tomu jde, tak věřím, že třeba tam došlo k tomu otisku do lateč. Ale o tom, že já jsem nebyla přesvědčena, že to plátno je pravdivé, že tady na sobě nese otisk Ježíše Krista, mě přesvědčilo video, kde umělec se na základě svých zkušeností z anatomie, tedy umělec a anatomie. To je zajímavé, že v poslední době to umění s tou anatomií tak hodně spojují. Že? Tak on se pokusil sestavit na základě své zkušenosti a znalostí Ježíšovu podobu. Ne tak, jak tam jí prezentuje ten známý obraz. I když já tam tu Kristovu energii vnímám a právě v tom obrazu, jak známe tu tvář z toho turnického plátna. A on se snažil zrekonstruovat tvář Ježíše. A když jsem viděla tu tvář, jak on zrekonstruoval na základě právě tohoto turnického plátna. Protože ta kristovská energie toho jemnohmotného a duchovního projevuje jiná. Tak já jsem tam uviděla Ježíše, jak jeho podobu, jako pravdu. Tady, že jo. Takže já, kdybych tady se měla přiklonit ano nebo ne, tak říkám rozhodně ano, turnické plátno.